síni hrdinů jsem se zatím věnoval mužům, kteří byli neoddiskutovatelnými hrdiny a mohli být skvělým příkladem toho, jak by se měl člověk chovat ve službě své vlasti. Dnes se podíváme na poněkud kontroverzní postavu, která může být a mnohými také je na první pohled označena za zrádce nebo kolaboranta. Kdo jiný by také vykonával pozici, jakou vykonával on? I přesto se však jedná o muže, jehož jméno je a bude v naší síni hrdinů zcela zaslouženě. Jeho odvaha a odhodlání totiž byly obří a jenom díky němu byly uchráněny stovky a možná i tisíce životů nejen obyvatel protektorátu Čechy a Morava, ale i dalších států. Přestože sloužil v armádě loutkového státu na straně nacistického Německa, v podstatě nikdy nepřestal sloužit Československu. Dámy a pánové, dalším členem naší síně hrdinů je brigádní generál Jaroslav Emminger, který vešel ve známost jakožto generální inspektor a vrchní velitel vládního vojska protektorátu Čechy a Morava. Mé jméno je Lukáš a jsem historický dobrodruh. Příběh generála Emmingera se dosti liší od ostatních členů naší síně hrdinů, a to vlastně už od úplného začátku jeho života. Na rozdíl od generálu Šnejdárka nebo Luži se nenarodil do obyčejné české rodiny, ale přišel na svět 4. června 1886 v Čáslavi a jeho otcem byl rytíř Čeněk Emminger, nižší šlechtic, ale hlavně rakousko-uherský důstojník z povolání. Po absolvování základní školy nastupuje mladý Jaroslav na reálné gymnázium, ale zde vydrží studovat pouze necelé 2 roky. Touha po životě v uniformě jej vedla trošku jiným směrem. Přestupuje tak na nižší vojenské gymnázium v rakouském Eisenstadtu, aby se zde stal důstojníkem z povolání, stejně jako jeho otec, který pro něj byl velkým vzorem. Když úspěšně dokončil tuto školu, pokračoval ve studiu dále a úspěšně dokončuje i vyšší vojenské gymnázium v Hranicích na Moravě, kde se mimochodem posléze nacházela vojenská škola i za první republiky. Ale ani zde jeho vzdělávací etapa nekončí. Rozhoduje se ještě zvýšit svoje vzdělání a je tak 18. srpna 1907 úspěšně vyřazen v hodnosti poručíka z vojenské akademie ve Vídeňském Novém Městě. Čerstvý poručík je následně přiřazen jakožto velitel čety 2. eskadrony 7. dragonského pluku v Dobřanech. O necelý rok poté je přeřazen ke 3. eskadře, která je situována v Praze. Ani po svém plnohodnotném začátku služby v CAK armádě ale neusnul na Vavřínech a dále pokračoval ve zvyšování své kvalifikace. Absolvoval například kurzy jezdecké brigádní školy v Klatovech. V roce 1911 pak nastupuje na Vysokou školu válečnou ve Vídni. Tu samozřejmě úspěšně dokončuje, ale až v červenci 1914, tedy již na počátku Velké války. V hodnosti nadporučíka je tak Emminger přeložen 1. srpna na ruskou frontu, stejně jako ostatně 10 000 jeho spoluobčanů z Čech. Slouží nejprve jakožto důstojník štábu 4. divize a následně ve stejné pozici u 24. divize. V březnu 1915 povyšuje a stává se náčelníkem štábu 48. pěší brigády. Stejnou funkci následně vykonává u dalších jednotek. V posledním roce války, poté co je uzavřen Brest-Litevský mír, je převelen na italskou frontu a zde se již dočká konce války. V hodnosti setníka se i hned po 28. říjnu vrací do rodných Čech, které po 300 letech opět získávají svou samostatnost. I hned po příjezdu 9. listopadu je přijat do řad rychle se formující československé armády. Pro své zkušenosti a zároveň pro stupňující se napětí mezi Maďarskem a Československem je ustanoven na pozici zástupce náčelníka vrchního velitele na Slovensku. Zapojuje se tak do velmi krvavé války proti maďarským komunistům. Bolševický režim je v Maďarsku nakonec svržen a vlády se po svém fenomenálním průjezdu ulicemi Budapešti ujímá jakožto královský regent admirál Miklós Horthy. Od konce války až do ledna 1922 působí Jaroslav Emminger jakožto náčelník československé mise v Budapešti. V této době je také povýšen a sice do hodnosti majora generálního štábu. Po návratu do Československa se stává Emminger náčelníkem štábu 5. pěší divize v Českých Budějovicích.
v roce 1924 se vrací zase zpátky k jezdectvu, kde svoji kariéru před více jak 15 lety započal. Přesouvá se ke 4. jezdeckému pluku v Klatovech a o 2 roky později je převolen na jezdecké učiliště v Pardubicích, kde následně také povyšuje až na velitele tohoto vzdělávacího ústavu. Poté absolvuje službu ještě na několika dalších postech. V roce 1937 stojí v čele 3. jezdecké brigády, u které o rok později proběhne stejně jako u několika dalších reorganizace a vznikají tak tzv. Rychlé divize. Generál sám hrál v této reorganizaci velmi důležitou roli a byl jedním z hlavních organizátorů. Tyto divize společně s jednotkami hraničářských pluků tvořily nejelitnější část tehdejší československé branné moci. On sám, jak jsem již zmínil, v době mnichovské krize fungoval jako velitel 3. rychlé divize, jenž byla dislokována na Slovensku. Už jsem zmiňoval, že rychlé divize byly elitními útvary. Šlo o silně motorizované a díky tomu i o vysoce mobilní jednotky, které v sobě kombinovaly relativně velký počet tanků, každá z nich měl okolo 100, a společně s nimi i motorizované jednotky pěchoty, většinou tvořené elitními hraničářskými pluky. Značnou část tvořily i dragounské jízdní pluky a mobilní dělostřelectvo. Jedním z velkých propagátorů těchto jednotek byl například generál Vojtěch Boris Luža. Ten již dlouhá léta loboval za to, aby se československá armáda více soustředila na manévrový boj a tvořila spíše vysoce mobilní jednotky motorizované pěchoty a tanků, nežli drahé a z jeho pohledu nepříliš použitelné bunkry. Ministerstvo národní obrany se ale vlastně rozhodlo, jak nejlépe mohlo, a sice utvořit koncepci, která byla jakýmsi kompromisem mezi oběma variantami. Částečně převzalo a následně silně upravilo defenzivní taktiky Francie a ty byly pak zkombinovány s útočnou taktikou tankových jednotek a motorizované pěchoty, kterou podporovala řada dalších světových generálů, jako byl sovětský maršál Tuchačevský, britský generál John Fuller nebo německý generál Heinz Guderian. Vznikla tak skvělá kombinace armády, která byla schopná se přizpůsobit v podstatě jakémukoliv bojišti a stylu boje protivníka. Budiš vám tohleto argumentem na likvidaci každého dalšího neznalce, co bude tvrdit, no ale naše armáda vsadila jen na defenzívu, kdyby se v 38. bránila, dopadli bychom jak Francie. Prostě by ty naše bunkry obešly a byl by ani ne do týdne konec. V mé hlavě se tak pomalu rodí nápad do naší série topky, a sice top 5 nebo i více mýtů, protože jich je prostě spousta, o Mnichově. Schválně dáme takový malý hec. Když se video vyšplhá na 100 lajků, budu to brát tak, že je o tenhle návrh videa zájem. Už mě totiž dost unavuje stále na Facebooku a jinde vysvětlovat, že jsme byli více motorizovaná armáda než Wehrmacht, že jejich letectvo určitě nebylo všemocné, že Freikorps by v případě války nebyl schopný udělat vůbec nic a že by se proti nám jen těžko do války, alespoň tedy na jejím začátku, přidali na straně Němců Poláci a Maďaři. No, jak jsem řekl, těch mýtů je tolik a tolik a bohužel stále přetrvávají a stále je lidé papouškují do nekonečna. No, tak to jsem zas trošku utekl od tématu. Pardon, kdo mě hold zná, tak ví, že udržím pozornost asi jako koťátko na heroinu a teď zase zpátky na rychlé divize. Vrchní velení armády se v očekávané válce připravovalo využít jako jednotky k protiútoku, které byly rozmístěny u míst fronty, kde bylo největší riziko, že se nepříteli podaří prorazit hlavní obranné postavení. Byly dislokovány například na Vysočině, odkud by mohli zaútočit na případný průnik skrze jižní Čechy nebo jižní Moravu. V případě, že by se tak stalo, mohly tyto jednotky díky mobilitě a velké palebné síle buď přímo provést protiútok na postupující jednotky a zatlačit je zpátky, nebo nechat nepřátelské tanky nejdříve vjet kousek do vnitrozemí a následně ucpat díru v obraně, kterou vytvořili, a zabránit tak tomu, aby za nimi postoupila pěchota. Díky tomu by se izolované tankové svazky nepřítele staly jednoduchým terčem pro naše rezervní jednotky, které by je mohly následně zlikvidovat nebo ukořistit. No a kdyby naše velení dostalo opravdu velikou dávku odvahy, mohly tyto jednotky sloužit i k proražení obranných linií nepřítele, například v případě, že by se povedlo jednotkám z hlavního obraného postavení prvotní nápor odrazit a na nepříteli by napáchali velké škody. O rychlých divizích už ale dost. Tyto jednotky jsou určitě skvělé téma na jeden z budoucích dílů naší série jednotky. Vraťme se zpátky ke generálu Emmingerovi. Když byl v březnu 1939 obsazen zbytek okleštěné republiky Němci,
rozhodl se, že emigruje a bude proti nepříteli bojovat v zahraničí. V průběhu příprav k přesunu jej ale překvapil v dubnu bývalý legionář z Ruska a Francie, generál Alois Eliáš. Ten byl totiž v této době pod velkým tlakem, aby přijal místo předsedy vlády. Generál Eliáš se jej nakonec rozhodl přijmout po naléhání prezidenta Emila Háchy. Oba vrcholní představitelé protektorátu totiž tušili, že pokud by nedokázali sestavit vládu z republice alespoň částečně loajálních lidí, kteří se budou snažit co nejvíce Němce brzdit, tak tam prostě dosadí své vlastní lidi a kolaboranty. A to by znamenalo daleko větší problém. Alois Eliáš byl již od obsazení republiky členem odboje a byl zapojen do organizace Obrana národa. Také byl v kontaktu s exilovou vládou v Londýně. Proč ale Eliáš kontaktoval generála Emingra, ptáte se? V podstatě od obsazení republiky Němci se začala provádět úplná demobilizace československé armády, která byla nakonec úplně zrušena a místo ní mělo vzniknout takzvané vládní vojsko. To mělo společně s policií a četnictvem tvořit jedinou ozbrojenou složku protektorátu, která nebyla pod úplnou taktovkou Němců, a z tohoto důvodu Hácha i Eliáš dělali, co mohli, aby se do čela těchto úřadů postavili politicky spolehliví a naprosto loajální občané Československa. Nakonec slavili dvojitý úspěch. Do čela četnictva se postavil generál četnictva Josef Ježek a pozici generálního inspektora a velitele vládního vojska přijímá právě generál Jaroslav Eminger. Díky tomu jsou obě ozbrojené složky ovládány loyalisty, napojenými částečně na odboj a exilovou vládu. Také to znamená, že se ani jeden z nich nebude příliš angažovat v tom, vycházet Němcům nějak extrémně vstříc, nebo alespoň jenom v minimální nutné míře. Důvodů, proč byl na tento post vybrán právě generál Eminger, bylo několik. Jednak kombinoval vlastnosti jak skvělého vojenského velitele, tak hlavně důmyslného diplomata, který byl schopný vybruslit téměř ze všech možných situací nebo najít alespoň kompromis vhodný pro obě strany a zároveň nedávat Němcům žádný viditelný důvod nebo alespoň důkaz k tomu, aby jej zatkli nebo nějak zlikvidovali. Důležitým důvodem bylo ale i to, že za první světové války nesloužil v legiích, ale zůstal věrný rakousko-uherské monarchii. Díky tomu byl pro nacisty daleko méně nápadný, než kdyby měl být tento úřad předán někomu z legionářských generálů. Menším bodem plus byl i Emingrův poněkud německý zjev, řekněme. Měl totiž ostře řezané rysy, na československého důstojníka byl i nebývale noblesní a jeho zjev ještě podtrhával takzvaný prušácký monokl, který nosil už během služby v československé armádě. Na první pohled tak spíš vypadal jako ukázkový kolaborant nebo padouch z bondovky, než nějaký odbojář, ale opak byl pravdou. V červenci 1939 tak vzniká vládní vojsko, jehož maximální tabulková velikost byla stanovena na 7000 mužů. A právě za vznikem vládního vojska stál hrdina naší epizody. V červenci totiž Eminger přednesl koncepci toho, jak má tento útvar vypadat. A ten byl také následně přijat. Při přijímání jeho koncepce před ostatními důstojníky prohlásil, že vládní vojsko má být vedeno a použito tak, aby se nepříčilo zájmům českého národa. Této větě byl pak věrný po celou dobu fungování protektorátu. Proto se také stavěl, jak jen mohl tomu, aby bylo vládní vojsko nasazeno v jakékoliv bojové akci na východní frontě. Argumentoval hlavně tím, že vojsko není k takovémuto úkolu dostatečně vybaveno, že jeho členové jsou často příliš staří, a dalším pádným argumentem bylo i to, že dle výnosu o vládním vojsku je zakázána jeho účast v zahraničí. Těmito argumenty až do roku 1944 úspěšně bránil tomu, aby se čeští vojáci jakkoliv zapojili do agresivních akcí Třetí říše. Naproti tomu proběhlo několik nabídek ze strany protektorátu, aby byla vytvořena tzv. Česká legie, která by bojovala na straně vojáků Osy na východní frontě. Tyto nabídky učinil jak prezident Emil Hácha, tak zrádce národa Emanuel Moravec. Všechny tyto nabídky ale zamítl přímo Adolf Hitler. Domníval se totiž, a pozdější události přesně potvrdily jeho úvahy, že by se opakoval scénář z první světové války a Češi by zase hromadně zběhli na stranu nepřítele, kde by utvořili novou obdobu československých legií. Bránění zapojení vládního vojska do bojů byla jen špičkou ledovce toho, jak se tento na první pohled
Loajální služebník Třetí říše Jaroslav Eminger ve skutečnosti snažil co nejvíce říši škodit. Vládní vojsko mělo v době vzniku necelých asi 6000 mužů. Řada z nich byla následně z mužstva odstraněna. V roce 1940 byli propuštěni všichni Židé a míšenci a o 3 roky později byli propuštěni i všichni bývalí legionáři. Bylo tedy potřeba opět doplnit stavy vojska. Do všech jeho činností alespoň částečně zasahoval Eminger. Dával si pozor na to, aby většina důležitých postů ve vládním vojsku byly zastávány jemu a republice loajálními důstojníky a poddůstojníky. Následný nábor tak také často fungoval dle toho. Pro uchazeče sympatizujícího s Třetí říší se bohužel nenašlo místo či náhodou neprošel zdravotní prohlídkou. Zatímco synové legionářů, bývalí sokolové a další republikově smýšlející uchazeči byli přijímáni přímo s otevřenou náručí. Tohle samozřejmě nešlo aplikovat vždy, ale můžeme tak nějak s nadsázkou prohlásit, že v protektorátu pomalu a jistě vlastně vznikala malá partizánská organizace přímo zřizovaná státem. Samozřejmě, že se i členové vládního vojska často účastnili odbojové činnosti. I zde se snažil jejich vrchní velitel pomáhat, jak jen mohl. Pokud to tedy šlo, samozřejmě, že u některých případů nezmohl ani on zhola nic. Ale kde mohl něco udělat, byl se za své muže, jak jen to šlo. Protestoval proti jejich zatčení, případně i odsouzení. Bylo určitě jeho velkou zásluhou, že kolaborace s nacisty byla v řadách vládního vojska zcela minimální a ojedinělá. A to i ve srovnání například s četníky. Aby to teď tedy nevypadalo tak, že každý četník byl kolaborant, to určitě nechci tvrdit. Rozhodně jich tam ale nějaké to procento bylo, ale zdaleka je převážila velká řada mužů, kteří aktivně spolupracovali s odbojem a mimo jiné nejeden z nich pomáhal i našim parašutistům z Británie. Pokračujme ale v našem vyprávění. V roce 1943 to již na východní frontě s německými jednotkami nevypadá úplně růžově, tedy pro ně, a navíc došlo i k vylodění spojenců v Itálii a následnému pádu Benita Mussoliniho. Němci se začínají, zcela oprávněně, obávat toho, že by na obsazených územích mohl dojít v případě přiblížení fronty k ozbrojeným povstáním. Zejména velitel vojenského okresu Čechy a Morava, Ferdinand Schaal, si nedělal moc velké iluze o loajalitě našeho vládního vojska a snažil se tak společně s K.H. Frankem o to, aby bylo přesunuto mimo protektorát, kde by mohlo pomoci například se strážní službou a zároveň by se tak zamezilo tomu, aby se vojáci přímo zapojili do případného povstání v Čechách. O postoji K.H. Franka k našemu vládnímu vojsku jasně hovoří i jeho údajný citát. Musel bych dát všechny příslušníky vládního vojska od generála Emingra až po posledního vojáka postřílet. Proto je raději pošlu ven z protektorátu, abych odbojnému hnutí rázem udělal přítrž. Karl Hermann Frank nakonec apeloval u samotného Hitlera a ten přeci jen svolil. Ovšem s tím, že se Češi přesunou na italskou frontu. Opodstatněním toho bylo asi, nevím, jeho bláhová představa toho, že Češi za první světové války na italské frontě přece nepřebíhali a netvořili tam legie, nebo přebíhali a tvořili? No, jdeme dál. Vládní vojsko dostává rozkaz k přesunu do severní Itálie, kde má zajišťovat ochranu Týlu a částečně se v případě nutnosti zapojit i do boje s partizány a nepřátelskými výsadky, které zde mohly být provedeny. Na 5000 členů vládního vojska, tak i přes ostré protesty jejich velitele Emingra, putuje na konci května 1944 do okolí velkých měst na severu Itálie, jako byl Milán, Boloň nebo Verona. Důstojníci se Emingra vyptávali, jak se má vojsko chovat, pokud se setká s partizány či spojeneckým výsadkem. Na to jim generál odpověděl s chladnokrevností a pragmatismem jemu vlastním. Bude-li jich málo, nenajdete je. A bude-li jich mnoho, přidáte se k ním. No, asi tak nějak všichni tušíte, kam to směřuje. Na místě byli vojáci dozbrojeni. Do té doby totiž používali pouze zastaralou výzbroj v podobě pušek Mannlicher ještě z dob Rakouska-Uherska. Němci je tak dovybavili samopaly, kulomety, granáty a tak dále. Hlavním úkolem našich vojáků se stala ochrana železnic, muničních skladů a tak podobně. Ale postupně se museli zapojit i do bojů s partizány. A ztráty z bojů na naší straně byly děsivé.
V následných přestřelkách a bojích máme 10 mrtvých a 15 raněných. Říkáte si, to není moc děsivé. No ale k tomu máme jaksi 800 mužů, kteří jsou vedeni jako nezvěstní nebo odvlečení nepřítelem. Nebo tak to alespoň zaonačil právě generál Emminger, aby rodiny vojáků nebyly nacistickým režimem nějak perzekuovány. Rodinné příslušníky mohlo totiž čekat minimálně vězení, v horším případě koncentrační tábor nebo smrt. Samozřejmě, že naprostá většina z těch 800 nebyla nezvěstná a už vůbec nebyla odvlečena násilím partizány. Naši vojáci, stejně jako jejich předci na tom samém místě před již téměř 30 lety, prostě přešli na stranu nepřítele. Největší přechod se stal nedaleko Turína 26. června 1944, kdy zběhlo pod velením nadporučíka Leopolda Vrány 57 mužů do řad partizánů. Dalších několik zmizenců uprchlo přes hranice do vedlejšího Švýcarska, ale naprostá většina se rozhodla bojovat proti okupantům jejich země. Oddíl Leopolda Vrány stál také za nejúspěšnější akcí našich partizánů v Itálii. V úzké soutěsce nedaleko městečka Carezole Reale, zdejší soutěsce se také říkalo Val Orco nebo také Dračí údolí, tak zde našich 57 vojáků společně s necelou stovkou italských a jugoslávských partizánů provedlo přepad obrněné německo-italské kolony o síle asi 1,5 tisíce mužů. Důsledky byly pro okupanty drtivé a v krvavé několikahodinové bitvě padlo na straně nepřátel na 300 mužů, zatímco na naší straně byl jeden padlý a několik raněných. Ovšem z literatury bohužel nejde úplně přesně určit, jestli je tento počet zamýšlen pouze na jednotku Čechů či na celý partizánský kontingent. Ne všichni naši přeběhlíci ale zůstali u partizánů. 595 z nich bylo přepraveno spojenci do Francie, kde se přidali k naší první československé obrněné brigádě, v jejich řadách se pod velením generála Aloise Lišky zúčastnili obléhání francouzského přístavu Dunkerque. Do puntíku se tak vyplnilo to, co Adolf Hitler předpovídal, že se stane, když se Češi dostanou na frontu. Není tedy moc k podivu, že už na začátku října byly naše značně prořídlé jednotky v Itálii odzbrojeny a následně fungovaly jen jako pracovní síla při budování opevnění v Alpách. Když následně na jaře 1945 kapitulovalo německé vojsko v Itálii, prohlásilo se zde situovaných 11 praporů vládního vojska za první československou pěší brigádu v Itálii a zažádali o uznání své jednotky spojence a také o možnost, aby byli nasazeni na frontu. Plně tak vlastně naplnili předchozí odkaz našich legií. Bohužel, než proběhla všechna schválení a ustanovení mezi spojeneckým velením, došlo ke konci války a naši vojáci se tak vrátili zpátky do vlasti. Veškeré Emmingerovo snažení a vlastně i častý risk jeho života tak rozhodně nepřišlo na zmar. Vrcholným činem vládního vojska byla samozřejmě jeho účast na pražském povstání. Na druhou stranu, aby také ne, když na tuto situaci Emminger své vojáky tak nějak připravoval celou válku. Na jeho rozkaz se poslední prapor vládního vojska, který v protektorátu zůstal, i hned 5. května ráno zapojuje do bojů proti Němcům. Ačkoliv jejich výzbroj nebyla zrovna excelentní, tak v řadách povstalců představovali to nejlepší. Díky výcviku i relativně dobré výzbroji tvořili tyto vojáci pevné jádro a silně napomohli úspěchu naší věci, hlavně v prvních okamžicích bojů. Vládní vojsko ze smíchovských kasáren bylo jedním z prvních účastníků bojů o československý rozhlas a velitel těchto jednotek, kapitán Jaroslav Záruba, se stal i velitelem celé následné obrany této budovy. Na místo se vojáci většinou pro nedostatek vozidel a paliva dopravovali tramvají, která byla nejrychlejším způsobem dopravy v tehdejší Praze. Generál Emminger se samozřejmě stává jednou z důležitých postav povstání. Bohužel jeho zásluhy nebyly nikdy příliš oceněny. Po válce je zatčen a 26. dubna 1947 stanul kvůli údajné kolaboraci s nepřítelem před soudem. Toho dne stejný osud prodělali i další významní generálové. Jmenujme například hrdinu Odzborova a bývalého náčelníka generálního štábu Jana Syrového, nebo otce našich řopíků, generála Karla Husárka. U soudu byl nakonec zcela očištěn a samotný soud nakonec prohlásil, že obžalovaný byl věrný Čech a statečný muž
a proto byla obžaloba shledána neudržitelnou, bezpodstatnou a pravdě neodpovídající. Ani jednomu z výše jmenovaných se ale nevyhnula nějaká forma represí. Nejhůře dopadl předseda naší vlády z dob mnichovské krize Jan Syrový. Ačkoliv se nijak nezapojil do kolaborace, byl nespravedlivě odsouzen na 20 let vězení za vlastizradu. Ve vězení strávil 14 let a jako vyhublá troska byl propuštěn až na amnestii v roce 1960 ve svých 72 letech. Karel Husárek už dopadl poněkud lépe. Soud jej také zprostil všech obvinění, ale následoval ještě soud před vojenským kárným výborem. I ten jej chtěl zbavit všech obvinění, ale zasáhl tehdy nový komunistický ministr obrany a zeď prezidenta Gottwalda v jedné osobě, Alexander Čepička. Na jeho zásah byl tak Husárek degradován a jeho penze byla snížena na minimum, ze kterého nemohl vyžít. Podobný osud čekal i Jaroslav Emingra. On sám byl sice plně rehabilitován. Armáda, tím rozumějme, vládní vojsko, ve kterém sloužil, ale rehabilitováno nebylo. A tak neměl nárok na plnohodnotnou penzi poté, co byl 31. ledna 1949 odejít do důchodu. Stejně jako řada dalších vysoce postavených důstojníků, tak následně v podstatě živořil na hranici naprosté chudoby a živil se čím se dalo. Nakonec umírá v opuštění a v chudobě 14. července 1964 v Praze. Místo jeho posledního odpočinku je na pražských Olšanech v rodinné hrobce. Profesor Václav Černý, významný český spisovatel, filozof a literární vědec, prohlásil: dlužno říci hned, že vládní vojsko nebylo nikdy sídlem kolaborace s Němci a že jak důstojnictvo, tak mužstvo byly většinou lidé politicky a národnostně bezúhonní. Sledovým klidem tak můžeme říct, že jestli toto prohlášení na někoho opravdu sedí, tak právě na velitele vládního vojska, brigádního generála Jaroslava Emingra. A za sebe samotného mohu i s klidným srdcem prohlásit, že na naše vládní vojsko a jeho členy můžeme být právem hrdí stejně jako na jakoukoliv naší ozbrojenou složku, která se nějak zapojila do boje za naši svobodu. Ať už jde o naše legie z první války, letce z Británie, příslušníky paravýsadku do protektorátu nebo první československý armádní sbor. Ne, příslušníci vládního vojska nebyli zrádci. V naprosté většině to byli opravdoví vlastenci, připravení kdykoliv bojovat za svobodu svého národa. A dvojnásob to pak platilo a platí na jejich velitele, Jaroslava Emingra, vojáka, který si zachoval svoji čest a lojalitu k republice i ve službě protektorátu. Nezapomeneme na vás, pane generále, a děkujeme za vaši službu i v těch nejtemnějších časech našeho národa. Já se jmenuji Lukáš, jsem historický dobrodruh a vy nezapomeňte, že znalostí není nikdo.